Toto bude moje první video. Já vám řeknu, kolik mi je let, jak se jmenuju, s kam jsem a tak dále. No první, kolik mám let? Já mám 8,5 let. Jméno moje Nikita. A s kam jsem? Z Ukrajiny. Ale nikomu to neříkejte. To je hlavní. A jestli vy si něco na videu něco všimli divného, někdy to, anebo na mě. A to je na jiném místě, naposled tady. Já jsem si tam kousl až do masa. Mě to hrozně štípá.